Nominace na ceny Magnesia Litera. Jan Dvořák, Robert Hedervári, Kamil Lhoták a kniha. Oblíbený i uznávaný malíř ilustroval více než 400 knih pro děti, mládež i dospělé. První studie, která se této oblasti Lhotákovy tvorby zevrubně věnuje a snaží se ji docenit, obsahuje obdivuhodné množství kvalitních reprodukcí. Zda kniha vyhraje, sledujte 14. dubna.